Když mi bylo 18, tak jsem uvěřila v Boha a předtím jsem žila takový normální život, škola, brigáda, kluci, občas nějaká party. A jezdila jsem vlakem ze školy s jednou holkou, která vždycky, když jsem se jí zeptala, jak se má, tak říkala: Bůh je tak úžasný, já sám tak skvěle. Tak jsem si říkala, aha, zajímavý. No, ale každopádně jsem si všimla, že věří v Boha a bylo to něco jiného, než co jsem viděla do té doby. Potom jednou, když mi bylo dost blbě a měla jsem se prostě špatně, tak tahle ta holka mě pozvala do čajovny. A když jsme spolu seděli v čajovně a vykládali jsme si, tak já jsem jí říkala o všech těch věcech, které řeším. Říkala jsem jí o tom, jak mi nějak život nedává smysl, že nevidím smysl v tom studovat, že nevidím smysl v tom budovat nějaký vztahy. No a když jsme odcházeli z té čajovny, tak mi podala takovou barevnou knížku. Já jsem jí říkala, co to je, a ona, no to je Nový zákon, část Bible, to si můžeš číst. Tak jsem říkala, že to nechci, že to číst nebudu. A ona říkala, fajn, jestli to nechceš číst, tak to nečti, ale vezmi si to, hoď to doma do poličky a vůbec se o to nestarej. Tak jsem to v podstatě tak udělala, že jsem si to vzala, tu Bibli, ten Nový zákon. A jednou, když jsem byla doma a měla jsem se blbě a seděla jsem na posteli a brečela jsem, tak jsem si v tom začala číst a zaujala mě tam moc jedna věta a tam bylo napsané, že kdo se chtivě podívá na ženu, tak jako by se s ní už ve své mysli vyspal. Tak jsem si říkala, wow, to bych chtěla takovýho týpka, který by se ani na jinou holku nepodíval. A já sama bych taková chtěla být, protože některé vztahy skončily kvůli tomu, že já jsem ty kluky podvedla. Takže jsem si říkala, tohle by bylo skvělý mít v životě a říkala jsem si, že to je super knížka a že to budu číst. A o pár stránek dál mě zaujala další věta, kde bylo napsané, že kdo hledá, najde a kdo tluče, tomu bude otevřeno. Tak jsem si říkala, dobře Bože, jestli existuješ, tak teď je ta příležitost se mi dát poznat. Prosím tě, teď se mi dej poznat. A v tu chvíli jsem úplně jasně cítila, že Bůh tam se mnou je v tom pokoji. Věděla jsem, že tam je a že mi říká, že ho mrzí, co se děje v mém životě a že tyhle ty věci pro mě nenachystal, ale že v celou tu dobu ve všech věcech byl se mnou. Začala jsem se zajímat o Boha, začala jsem se bavit s lidmi, kteří už ho nějakou dobu znali a Bůh radikálně změnil můj život. Zbavil mě některých závislostí a strachu, které jsem v té době měla a dneska je úplně úžasný, že nemusím být závislá na klucích nebo na cigárách, ale můžu být závislá na Bohu a to je ta jediná a nejlepší závislost v mém životě.